Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video will be in my Czech English, so I hope you will understand. And at the end of this video, or in the second part, I will say a few words also in Czech. Tak přátelé, video bude zase to můj Czech English, abyste měli především něco nečesky mluvící odběratele mýho YouTube kanálu. A na závěr to řeknu pár slov taky česky. Spíš pro ty zahraniční, protože tohle se týká videí, které běhají na YouTube a mají miliony zhlédnutí. A no, uvidíte. Tak, so, dear friends, I've seen in last day some videos here on YouTube how to boost the buzz of some speaker, of bass speaker, if you put there some additional magnets on the speaker. So I decided to try it myself, because some of these videos are 100% fake. It cannot work if you put 1, 2, 3, 10 magnets and they hold by their magnetic power. It will sure not work. But some of these videos looks little more sophisticated, little more professional. So, and in this video it works. They put there, or YouTuber put the magnet on the speaker, and the sound changes. The sound is much more better than before. So I decided to try it myself. Here I have not bad bass speaker, Tesla ARN5606, 165 mm, and it sounds, I can say, really not bad. If I put there some such a magnets, the sound cannot be better. So it cannot be better. But if we put there such a magnet, maybe it can be better, because you can find more types of speakers which have two magnets, or the big speakers. I have seen sometimes one very big bass speaker with huge magnet, and there were four additional magnets on it. So, and the sound of the speaker was really not bad. But what happens if I put such a magnet on such a speaker, which was produced in this version? So if I put it amateur, do it yourself additional magnet, will the sound be better or not? Not this way, but this way. We will wait for another song. So, dear friends, I hear no difference. Maybe I'm doing some this by some bad way, but I don't hear any difference. Once more. Another song.
how I will say it also in Czech. And if I'm doing this by bad way, if I'm doing something wrong, so you can write it into the comments. If you improve the sound of your speakers, of your bass speakers, by adding a new next magnet, let me know how to do it. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and now I will say it also in Czech. Tak, přátelé, to byl jenom takový prostě stranda pokus v uvozovkách, protože jsem... Copak, to by se něco nelíbí. To byl takový stranda pokus, protože jsem viděl teď nedávno na YouTube, tady na YouTube, nějaký videa, jak zlepšit zvuk basového reproduktora, nebo jak zlepšit zvuk reproduktoru. How to boost the sound, jak prostě to... nabušit, aby to hrálo pořádně. Takže jsem tady vzal Tesla ARN 5606 a tam v těch videích různých, jo, těch videí podstatně víc, to určitě tady najdete, tam natláskají, prostě někdo tam, nějaký chlapec tam natláská jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý magnet, takhle to tam vyštosuje a hraje mu to lépe než předtím. Nesmysl. Ale některý z těch videí už působí prostě sofistikovanějíc. Doopravdy vemou prostě další magnet, takovejhle, a dají to tam prostě správnou polaritou. A ten zvuk je prostě výrazně v těch videích výrazně lepší. Tak jsem si to tady prostě chtěl zkusit. Vzal jsem zhruba stejně velký magnet, jako je tady u toho ARN 5606. Je nepatrně menší, ale prostě dejme tomu téměř stejně velký. Takže z mýho pohledu by to mělo být znát. Bohužel já rozdíl neslyším, jo? Takže buď jsem hluchej, nebo něco dělám blbě, nebo nevím. Takže to jsem si chtěl jenom prostě udělat takovej malej hokus pokus. Když tak mi tady písněte do komentářů, jestli někdo používáte amatérsky upravený reproduktory, že jste si tam dali další magnet a že se vám to zlepšilo. Protože samozřejmě vyrábí se reproduktory, ale už rovnou z fabriky, s dvojitýma magnetama. Jasný, dobrý, z fabriky. Tam je to, tam na to mají ty lidi mozek a umějí to udělat. Nebo jsem viděl upravovaný, ale taky od profíka, velký basáky a byly tam dodaný další čtyři magnety. Taky to hrálo výborně, jo? Čili proti tomu... Nic, jo. Spíš mi jde o to, jestli se dá zlepšit zvuk už hotového konkrétního kusu basového reproduktoru, když tam prostě fláknu další magnet. Mně se to zlepšit nepovedlo teda, jo. Takže o tohle to mi šlo. Samozřejmě nerozporuju vůbec nic proti tomu, když už jsou z fabriky prostě pořádně udělaný repráky s dvojitýma magnetama, jo. Bez problému. Ale tady prostě za mě, pro moje uši, efekt v podstatě nula. Jo, takže když tak mi to písněte do komentáře a já jdu zase dělat něco dalšího. Takže díky za pozornost.